Vítejte v Gize, v pyramidách, v Egyptě, v Káhiře, v hlavním městě Egypta a přede mnou tamhle se nachází nejslavnější monument, jeden ze sedmi divů světa, Cheopsova pyramida. Král Cheops, to byl teda pán frajer, nechal si postavit tuto nádhernou monumentální stavbu Cheopsovu pyramidu. Vítejte v pyramidách v Gize a spolu se mnou se tak nechte krásně navést do historie staré nekropole Egypta.